Tuto reportáž vám přináší televize Film Pro. Televize z vašeho regionu. Už pátý ročník putovního hudebního projektu Ekompilace přivítali i na Klatovském náměstí. Akce na podporu třídění odpadu a nadějných regionálních kapel probíhala po celý den s bohatým doprovodným programem. Ten byl zaměřený na šíření povědomí o recyklaci a uvědomělém chování k životnímu prostředí. V rámci festivalu zahrál například Tom Artway s kapelou. Je jasné, každý ví, tuší, že se má třídit odpad, ale mělo by se to připomínat častěji, protože to lidi nedělají. Takže to je ten hlavní důvod. Já jsem tady hrál tuším 2 roky zpátky a bylo to super. Tam jsem hrál teda sám, ale pamatuju si, že to byl krásný koncert a dneska to bylo taky super. Na pódiu se představili také kapely jako Megafon nebo klatovská Head Down. Celý program vyvrcholil vystoupením skupiny Vohnout. Přijel jsem sem vlakem dneska na 3 přestupy, kdežto tady kluci jeli srabácky dodávkou. Ano, my jsme přijeli automobilem, je to dodávkový automobil, ale pozor, pouze do 3,5 tuny je to. Na lásku. Co si z toho nevykube, mrdem do slouhy Jakube, možná, že uzavřeme sásku. Je to o třídění odpadu a my třídíme odpad i v naší kapele ve zkušebně. Čili kytary házíme jinam než bubny a mikrofony, všechno třídíme. Bubny hážeme rovnou do kanalizace. Vlastičko 3 pivečka ještě, jo? Na 2. Vracím se domů nad ránem, malým vínem a mámem, s tím se stávají zatáčky, točí se světcem na sračky, vedle mě zrazí princezna, dostanej naj a požehná, pro všechny jasný poselství, tomu se říká fábelství. Chcete vidět více reportáží z vašeho regionu a nemáte kabelovou televizi? Nevadí. Televizi Film Pro můžete sledovat i vy. Na počítači zadejte adresu www.filmpro.cz a můžete se také dívat. Tato televize je dostupná všude tam, kde je internet. Vysílání můžete nalézt dokonce i ve svém mobilním telefonu. Vše je plně zdarma. Zprávy z vašeho regionu. Televize Film Pro.